A tam je Gape as Hit, no tak uvidíme, co z toho bude. Gape as Hit, tady nic neuděláme, takže jdeme na to. Careful. Stare at that any harder, you'll set it on fire. Mm. Don't bother. Hasn't moved in 2 hours. To bych nedal. 2 hodiny se nepohnout. These are all the places Ukon's attacked. What's the pattern? We've covered this. It's random. Where he's hit is random. Mm-hmm. What about where he hasn't? Scenic province. Smart. We've been through it. Pristine medical. Čau Honzo, vítej. He should have what Ukon wants, but he isn't touching them. It's the one place he doesn't want to leave footprints. Scenic's big. It'll take some looking. He's there. I know it. Hmm. Taky zisky střípky toho příběhu. So much for Ukon keeping a low profile in Scenic. Intel just came in on a hidden torture camp. We're gonna free his prisoners and see if we can't sniff out his base. Dobrá. Dva. Naši elitní. Okay, get to those prisoners, but keep your eyes sharp for clues. Canisters, tracks, anything. Don't get excited now. Grubs have torture camps all over. Doesn't mean Ukon's base is on the street. Call it intuition. Dobrá. Za 15 kol to musíme zvládnout. Zachránit 2 a máme udělat to, že ty zachránění mají zabít 5 nepřátel. Tady máme jeden. Tady jedna bedna. Myslím, že ideální bude asi touhle cestou, možná jeden a pak to přeběhnout sem. Pak pravděpodobně odcházíme někam směrem sem. Jsou tady další bedna. Ne, nevím, jestli chci ty fialový úplně, tak nějak ty fialový už máme na těch hlavních postavách. Nevím, jestli je potřeba to strkat dál. Uvidíme, co odkryjeme a tímhle to vezmeme. Ale za 3, no. Jsem přesně tušil. Tak. A oni po nás půjdou hnedka, oni byli tady někde zakempený. Takže je dost pravděpodobný, že po nás půjdou. A já bych co nejradši si udělal nějaký hezký kryt. Jakože, jo, aha, ty dojdeš jenom sem. Fuck. To není hezký. Že bychom to vzali zadem? Jaký nebyl úplně marný. Protože když budu tady, tak na mě hodí Overwatch hnedka. Jo. Yep, přesně tak. Oni se teďka hnedka pohnou. To bylo ještě ne? Ještě ne? OK. Zrada. Ach jo. Máme 2 přístupové cesty. Hele, to je skopírovaný ten... Ta budova z toho, z té předchozí mise, nebo té předminulý mise, nebo kdy to bylo. Včera, jak jsme hráli. Tady byl uši s tím, s Pepikem. No, můžeme zalíst až úplně, já se obávám, že když zůstanu tady, tak budeme pod nepřátelským Overwatchem, což bude docela na prd. To můžeme vzít tudy. Jo, jeden, druhý, ok. Light them up. Nemáme čím ty light them up. Máme možná... Příležitost je light them up granátem. Nějak, ale nevím jak. Granát je... Granát tam ještě nedo... Střelí. Tak jo, to bude úžasný, uvidíme, zkusíme. Hambaláda s Rýsabem, ahoj Hambaládo, vítej moc, děkuju za Rýsab. 18 měsíců. Šmankote. Time to get to work.
Hitzwoker? Hitzwoker, vítej, díky za follow. Proč dal Overwatch tímhle směrem? Ach jo. Hele. Kurňa. Počkej, tam to nějak šlo, ne? Ne, to se mi zdálo. Ne, bylo tam, to vypadalo to, že tam byl zásah. Jo, ne? Ne. OK. Se obávám, že se musíme trošku pohnout dál. Počkej, což je? No, OK, tak to je... To je... fuck. Tak nic. To jsou ty disciples, co? Nebo disciple. Já můžu zmasakrovat motorovkou, ale... vyhodí ten plyn. Ale což. Hele! Ne. Jo, má negativní stejně. Má stejně negativní, stejně bude k ničemu. Ale kdybych chtěl vylíst... Nope, bude po. Zasáhl svýho. Jak to, že taky poison... on ten dosah je docela velký, jo. OK. Nic. 8 jsme ještě neměli, fakt. Vedeš si záznamy, uši? Kdo to je, proboha? Reina. Aha, scout. OK. Tak pojď sem. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Výsadek přímo. OK. To ne, ale nevím. Asi si blbosti pamatuju. Počkej, to nejsou blbosti, to je důležité, já pak budu sázet příští týden. OK, dobře. Holka je chtivá boje, tak jí tady dáme boj. Jestli tam dohodí granátem. Ty vole, on je za tou bednou, no tak to je gol. ...45% šance... No my tady nastavíme rozhodně Overwatch, to je jako o tom žádná, ale... Pačpon je s brokárnou, takže musí jít hodně blízko. A... zkusíme vystřelit. Jo, nebo je mrtvej příští kolo. OK. Takže se Sidem to můžeme zkusit zjít. Já se Sidem, s Gabem to vezmeme dolů pro tu bednu. Oh, wow. Jsem nečekal, že to bude tak neúčinný. No tak to jo, tak to je výborný, ale. tak. Jajíks. Standing by.
Okay. Přebijem si a... Kritický zásah, to je krásný. A ty musíš dorazit, kamaráde. Výborný. Zbytečný. Nevím, jestli s ní dál, asi s ní půjdem dál už. Ok, půjdem s ní dál. Tak. Fialová bedna další naše. Máme 9 kol na to. To by mohlo být v pohodě. Já ji využiju jako průzkum. Pač ona se může zneviditelnit. Kde? What? Jaký target? Počkej, tak jsem slepej, anebo? Žádný target není. Ta hra mě... Ta hra mě normálně mate. Tyho kuchni. Pač tím dáme Gabeovi kolo navíc, aby se mohlo vrátit to něco rychlejc. A ona bude mít taky kolo navíc. A ještě jsme přebyli, ty vole, no nekecej. Dostaneme se někam za kolo? Nedostaneme. No nějaký pomal, proč tak pomalej pro Bůh? Tak pojď sem. Jedno kolo. To nás nikam daleko nedostane. Dobrý. Odvozu kolo, hele, už je odvozu. To by na ní nemělo dosáhnout ten Overwatch. Nedosahuje. Sid by mohl mít už. Ach jo. Sid by mohl mít už přebitej granát, ne? Dobře, nemá, fuck. Ona? Nemá, ok. Mohli technicky za to dát intimidation nebo intimidate, aby vylezli, ale to upřímně nevím, jestli by stačilo. No, stačilo, jestli to by si byli v dosahu, no, to musel zkusit. Výborný. To je super, jí tam prostě nedosahujou na ní s tímhle. Jsou všechno disciples, co? Ten je za bednama. Můžeme až sem a zmasakrovat ho bajonetem. To je stejných 10%. Zase negativní bonus. Nevím. Tam já mám jenom tenhle bonus, jo. Zatím jsem měl. Skabon teda včera říkal něco, že by tam měly být i pozitivní nějaký. Či co. Ale ještě se mi to teda nezdařilo. Jej získat. A hele, uděláme to takhle. A takhle.
got a pod in visual range. A teď otázka, jestli chci, jak to má cooldown, 4 kola cooldown. Jestli to nevyužiju potom. Možná ne, ale. Půjdeme, musíme rychle, musíme to dokončit dneska. Ready. Dneska to musíme dokončit, takže žádný zdržování. Ještě si u toho vezmeme bedínky. A zítra staronový tmavomodrý svět. Jestli to je to, co si myslím, tak ano, ale nevím, co to je, takže těžko říct. Jestli myslíš Old World, tak jo. Výborně. Ona bude mít... Jo, počkej, teď já jsem vůl. No ne. Já jsem ho chtěl... Teď já jsem ho chtěl zastřelit, jenže to nepůjde, protože sit mám. No, to je jedno. Děláme to takhle. Overwatch takhle. Double Overwatch. Přerušeno, výborně. A má šanci, že to aspoň jeden přeruší. To se mu asi počítá jako kryt, co? Jajks, musíme dolů. Já přemýšlím totiž... Pač u toho Old Worldu já dávám ty záznamy na YouTube. Jenže... Tam jde o to, že... Oh, wow. 7. Musíme dál trošku. Pač jinak bude taky zasažený. Já to dávám, taky jsme ještě neměli, výborně. Jak to dávám na YouTube, tak si říkám jakože, že teď jsem tam akorát dokončil ten první stream. To všechno, nikdo nemá akci? OK. On může jít sem, ale nemůže, aha, ono to je tady to otevírání, OK. Weird champ. Tak jsem dokončil akorát tam těch prvních 6 dílů, který jsou z... Au. Amle je hnusný velký pavouk. Z prvního streamu. A... Říkám si, že jestli tam dává ty další části. Další díly z té hry. Pač... To je takový jako těžce se tam učíme. No, já se tam těžce učím a hraju to na dost jako takovou nízkou obtížnost. Aha, tak sem zpátky jdeme. Okay. A říkám si, že by bylo lepší možná tam začít jako pak dávat až novou sérii, kde budu hrát už na vyšší obtížnost a bude to zajímavější. Nazdar Nikole, vítej. Výsadek. Ani jsem si nechtěl podívat, cože mi to tady vysadili.
hang out. We're covered over here. Hey. Těžký kulomečík, no tak to tam taky pokryjeme trochu. A s tebou, ty můj milý brachu. Půjdeme až takhle, no. Uvidíme, co z toho bude. OK, přerušen, dobrý. Akorát to odpálili oba, takže, takže nic. On má samopal nějaký, to není úplně pistol. A ne, ona bude kaput. Jop. Jop. Jestli to tady vrhuje velký pavol. Je v pohodě, paní Nováková, nech toho tam být, on zase odsupitá pryč, pokud zase zvonek na sestrnice, recenze. Paní Nováková, sestra, nevíte, kam je tam mrchatá. To bylo hezký. To bylo ještě hezčí. Support on hand. Tohle bychom měli sejmout líp, ale jak to uděláme? On standby. Tohle ještě musíme pokrýt. Ty máš akci víc, OK. Dobrý, per to tam. Per to tam. A ty pokrývej tohle. Sid by mohl... Kurňa, to je dvě akce, to je moc. To uděláme jinak. Ne, počkejte, sit, ne, Gabe. Do prkínka. Nemáš ty... Nemáš. OK. Uděláme takhle, no. A jo, musím tě oživit, máš jednu akci, no, ale jenom... Kam ti dáme, holka, ale... Musíme někam schovat pořádně. Zar Champion při studiu finanční teorie tě po očku sleduju. Mě tahle game se strašně baví, až to samotného překvapilo. Hele, mě to taky strašně baví a taky mě to hrozně moc překvapilo, jak moc mě to baví. Fakt dobrá hra, fakt dobrá hra. Paráda. Tak hlavně ale dávej taky pozor na skripta. Ať se něco naučíš, jo. No. Tak. Tady to, ty dva kupneme a dáme si akce. Jsem měl možná vzít s ní. Ale dobrý. Tak, ona by tam měla docupitat. On docupitá taky a ty tam budeš takhle a ty máš ještě jednu akci. Nebyla tady někde bedna náhodou? Nebo jsme všechno co jsme vzali, ne? Možná někde jedna bedna ještě? Ne? To vypadá, že ne. A i kdyby, tak
Pokud není po cestě, tak už pro ní nejdu. V pátém mám závěrečnou. To já si dávám přestávky a koukám. Okay, okay. Look, can we just leave? Of course. We've got food and beds for you both back at our convoy. Ha. Ta bude nějaká důležitá pro příběh. Nás posune dál. No, fialový už jsou takový. Tak jo, něco se tam asi najde ještě fialovýho dobrýho, ale... Pátek. V pátek máš závěrečnou zkoušku. Girl knows something. She's about as chatty as a brick wall. Help me talk to her. Mind if I join you? It's your camp. Can't imagine what you've been through. Save the pity for someone who wants it. Look, you want to leave? No one's stopping you. Hmm? If not, talk to us. What happened to you? We were living in some old lab. My father's a scientist, or was. A few weeks ago, I went out for supplies. When I came back, that thing was there, setting up shop. Ukon. I don't know why he didn't just kill me, but what he did to my father, that'll stay with me until the day I die. I'm sorry. That information isn't a gift. You're gonna help me kill Ukon. To už sebou na mise nevezmu vůbec žádného diváka, jestli máme třetí, co potřebuji. What's your name? Třetí příběhovou. My name. Nebo v podstatě čtvrtou. Help me kill Ukon. I think I can make that happen. Awfully long name, though. Is there anything I can call you for short? A nedivím se. Reina. Reina. Máme medika. Vlevo medik, uprostřed vanguard, vpravo sniperka a teď jsme našli skauta. She knows where he is. Ach jo. It's time we ended this. Šestka. Hele, jdeme na to, ať to máme, ať to sfouknem, ty vedlejší co nejrychleji. Můžeme zase příběhově. Ono by to bylo super, kdyby tyhle, jo, on říká prostě, že je čas na další prostě akci pro zásoby. Jaký zásoby? Jaký zásoby? Kde jako k čemu je mám, kde je používám, kde je spotřebovávám. Jo, jakože to jsou nějaký imaginární zásoby prostě. Kdyby to bylo opravdu jak třeba fixkou, může tam ty zásoby člověk nějak spotřebovává nebo používá na něco nebo takhle. Ne? Stovka bude tak za rok, musím si začít krotit. No já si myslím, ale. Aby si dát nějaký limit, čeče. To jsou vedlejší každý dvě kapitoly. No, většinou to bylo tak, že byla příběhová a vedlejší. Příběhová a vedlejší. A teď byla příběhová. Pak byla jakože příběhová lomeno vedlejší. Nebylo tam napsáno story mission, ale ani side mission. Byl tam rescue mission a byla příběhová, protože jsme tam našli tu Reinu. A teď jsou vedlejší.
Takže... Ale ona se zvedla, dřív byly jenom dvě mise, že jo? Nebo jedna nebo dvě mise, ty vedlejší, a teď jsou tři mise vlastně. Musím odehrát. Jo, takže my musíme držet ten supply zase. Je to furt stejný? 2, 4, 6, 8, 10, je to furt stejný, okej. Okay. No dobře, kdo kam? Kdo kam? Já myslím, že to vypadá velmi podobně. Tady možná má lepší příležitost sniper. To je takový víc otevřený. Co? I tady na téhle části, hodně místa. Tady to vypadá velmi... Tam byla fialová bedna, ale to asi labu. Tady to vypadá velmi asi podobně. Pff. Možná až stejně bych řekl, ale nic. A... Takže to uděláme takhle. Sniper a... Sid půjde sem a ona s Acerem tam. Okay. Nemám kam s ní. Tady se bere akci, když pak skoč bude vylizat, ne? A necháme to být. Troll teď hraje XCOM 2, novou verzi Minecraftu, váhal jsem, že bych si přes sdílenou knihovnu zkusil XCOM 2, ale když mi popisoval trouble s XCOM 2, už by proč se do téhle hry nehrnul. Já, ale mě to prostě nějak nechytlo, ty bláho, ten XCOM 2, ale musím říct, že ta chiméra mě chytla jako docela dost, no škoda, že zrovna vyšlo, nebo škoda, no, prostě zrovna vyšlo tohle a to mě tak nějak jako zaujalo víc. Ještě o něco, drobátko. Tak jsem si říkal, že uvidíme. Vyzkoušíme, no a vyzkoušel jsem a už jsem u toho skejsnul. Co to je? Je to ten boom boom. Ty vogo, jako ne. A přemýšlíte o Minecraft serveru? Což o to, já bych se klidně viděl asi nějak připojil i hele čeče na nějaký Minecraft server. Já jsem přemýšlel, že bych stáhl ten Minecraft, oni to mají nějak beta verzi, ne, na to na ten ray tracing. Díky těm RTX grafickým kartám, tak jsem si říkal, že bych to zkusil si trochu přičichnout, tak by se ti ten XCOM teď zdál jiný. Hele, asi je to možný, no, asi jako jo. On je vždycky jiný. Hejte se, já to mám takový vždycky zvláštní, když hraju hru, kterou prostě všichni už znají a všichni už hráli. A pak prostě já to neznám a nehrál jsem to. A hraju to. A všichni, a teď tohle udělej, a teď tamhle to, a teď, jo, a teď to bude hustý, a teď tam dostaneš, a teď se tam objeví tenhle, a říkám, ok, tak jo, tak děkuju. Jo, a tak nějak ztrácím pak tu motivaci to hrát. Říkám, ok, tak, dík. Proto mě baví ten Old World, protože to nikdo nehrál ještě. Já vůbec nevím, kam šel ten druhý parchant. Hey. I'm here. To není kryt? A je to, může to být kryt, ale z blbý strany.
Jo, no, tak nějak, hele, tak nějak. Zkusíme se schovat semlec. A ty máš ještě kolo, no, ale s tebou, holka, nevím, co bych dělal, tak ti ho nechám. A Overwatch je zbytečná tam. Tam nemá důvod dávat Overwatch. To oni jsou dva tady, Aha, to s tím vůbec nic neudělalo. Acer ho jenom pozlobil, poškrábal trošku. Sit. Ne, tohle sit. Tam to bylo Acer. Oh, na šestí je úplně... práci pro granát. Máme. Kdyby se drželi trošku víc pohromadě. To je prkínka. Chimera tě zaujala, to jo. A to ještě, to ještě víc. Jen mi to dost chybí, to budování. Jo, to budování by bylo rozhodně, rozhodně zajímavý, no. Co to je? Double shot. Okay. Ty vole, ona je nezabije. Oni se postavili tak, že je nezabijeme. Okay, dobrá. Jakou máš šanci zabít tohohle šmejda? 51%. To není... Já můžu... Aha, pistolí? 80%, okej. Okay. Očkej, kolik mu se bereš? Okej. 150 damage. Takový, co? 3/4? Takže tohle by mělo stačit na tyhle. No, počkej, neschovalo ho to do krytu. Doufám, že ne. Ne, pistolkou ho doráž. Výborně, a to nemluvím, že mě vždycky natchne, když má nějaká hra ten výrobní systém. Já můžu hodit minu, ale chci to plejtvat? Kurňa, ty bys, víte, co by teďka bylo úžasný? Hodit tu minu na něj. Yikes. Ne, já myslím, že odsaď budeš moct střílet, kamarád. Ona je v tom, nebo kdo je v tom? To se ještě furt počítá, to je divný. 62%. 60%. Tě pokryjeme takhle. Dobrá. Tady co? No, plejtva, ta otázka zní, co čekat. No, ty, samozřejmě vždycky jen to nejhorší, že jo? To je... Kurňa, tady jsou hezky seřazený, ale... Jsou daleko. To je krásný. Jeden. Druhej. A je bez akce, bohužel. Tady se netrefíme. No, teď otázka, co dál, jestli z toho jeho poslední akcí se opět schovat, pač on by mě neměl trefit, když jdu tady. To fakt jako ne. Tak jo. Výborně, přerušen, super, to jsem potřeboval, takže to nic. Ten jde dál. S tím úplně nevím, co budu dělat. To se nezapočítá, škoda. Já jsem... Ten jak střílí, ty bláho? Hej, já přísahám, Acera už neberu.
Boom. OK, shell shocked, tak to je výborný. Takže oba, jo, on tam šel jenom, aby mi to zamezil tomu. Ty, to je Tarchant. On tam šel schválně, aby mi zamezil to sebrat. To odlítlo kam. Hele, jedna akce navíc, super. Přestaň mě posílat furt na někoho jinýho. Hro. No, kritický zásah, to je boží. Dáme další. Yes, výborně, máme jeden granátomet. Tady ovšem... Uděláme takhle. A ty máš minus 20% accuracy a movement range. Jo, to je výborný. Hele, schovej se mi takhle. Ona si stejně moc střílet nebude, ale otázka kam půjde. A nic. Jsem jí mohl dát, možná jsem jí mohl dát sem, ale to by asi, to by stejně byly dvě akce, pak by nemohla střílet, aby mohla rovnou vystřelit na něj. Hele, pokryj mi asi tohle, víme prd, odkaď půjdou, tak si přeby. Víme prd, odkaď půjdou, takže to nemá smysl. Já od Overwatcha radši přebijeme. Ten tam ani nedojde do toho, ne? Dojde? OK, ale nic mu to neudělá. OK. Tohle je tady, takže zase budeme bez bodů. A ještě to dostane Sid úplně z první. To by ho mohlo zranit taky, ne? Asi ne. Ok, výborný. Jeden granátomety s rukou majitele. Jo, tak nějak. Tak, ty máš... Jo, vy oba máte. Vyby to. To je výborný. Eat dirt and die. Nevím, jestli léčit teďka všechny, ale jo, proč ne? Dáme to. Acer potřebuje a Sid potřebuje taky trochu, tak výborně, výborně. Yes. Teď holka, ty musíš prostě do něj šít, co to jde. Ježišmane, počkej, nemáme něco bullseye. Sakryš, to jsem měl použít jako první. Jo, tak nic. Možná to bude stačit, ale. Nemá náboje. To by mohlo stačit. Jep, dobrý, ok, výborně. Krása, krása, krása. A ty si, počkej, reloadit. Jo, reloadit. A to je všechno? To je všechno. Tam necháme. Sbírat teďka aktuálně nebudeme. Ty máš taky nabito, všichni máte nabito. Tak čekáme, co se vrdí dál. Je, Quill hraje Old World, sakryš. Jsem měl dneska dát Old World a zítra tohle. My o vlku a vlk tady. OK. Cože jsme jí to dali? Jenže ona tam nedo... S tou dňourou.
Tak a ty jsou kde tady? Jsem tomu nějak nevěnoval pozornost. Jižnější dostane, jo, dvě akce, okej. Okay. Tři kola. Víš co, ty pojď pro jistotu sem. Kdyby náhodou se tady něco jako šeredně pokazilo. What? Jo, ty můžeš ještě, no. Dobrý. Jo, a ty taky můžeš. Okay. Tady jdou jenom ty granátomečíci. To obcházejš mi, ale. Vyhráváme! Teď jsi to zakřikl, ty blboune. Teď jsi to zakřikl, mrskni to tam. Aha, ona... Tak to, počkej. Teď to psalo, že položením granátu. Tak dobře, no. A jako já si nestěžuju, no. O tom to fakt nejde. On má plný zdraví, ne? Dobrý, dáme tohle. Krásný. Ne, nepsalo. Já myslím, že to psalo, že ho musí položit na tu děuru, než se otevře. OK. Jesus, jak to mineš, ženo. Krásný. Dej mi double shot. A to je úžasný. To je tak krásný. A přebij si. To je jiný talent. Ten talent zase dělá, že když položíš granát, tak to neruší neviditelnost. Ah, já už tam začínám mít totiž jako lehký bordel, víš, totiž. Jestli to nebylo zcela jasný. Tady nemusíme nic dělat s ním. Co bys bez nás dělal, no, jako nemám nejmenší tušení, jo. Počkej, kolik jich tam je? Tam jsou tři další, tady je pět, no, okej. Okay. Oni se tak vždycky rozlezou, šmejdi malý. Nepomůže tady, ale... Já bych vám tam nejradši hodil minu, ale jako k čemu to bude? Vyplýtváme jednu minu. No musíme vydržet teďka vlastně jenom už. Okej. Okay. Tracer by ho mohl zabít. A ty bys tady mohla hodit... Možná ani nebude muset spouštět. Případně u tohohle. Hodíme tam minu. Tak. Tím tohle určitě zabijeme a případně toho dalšího pojistíme. Ale ty můžeš jít nějak jako líp tady, můžeš jít nějak líp, to jsem tě měl postavit už dávno asi, že?
Můžeš ho za 36%, no tak to nedělej. A zkus to, až se k tobě dostane blíž. A ty nemáš vůbec nabito, tak to je výborná záležitost, to jsem přesně nechtěl. 31% šance. Ty vole, jak to dělá žolka? Heading out. 62% šance, okej. Okay. Okej. Okay. Jo, přesně, dammit. Ne. Ouch. No dobrý, jak to jsme, tady jsme to vyhráli, tady máme bod a tady, tady taky. Cool, GG. A s těma minama bylo dobré dojít kopnout. To je dobrý kombo, no. Wombo kombo. Otázka je, že to musíš nějak... Taky jako situační, to stejný... ...80 damage, ale minus 2 náboje, fuj. To je to stejný s těma děurama a to pokládání těch granátů na tu děuru ještě než se otevře, že jo? To musíš mít štěstí na to být poblíž a... ...aby si měl dvě akce. Nebo... ...abys byl jednu akci od toho, co se pohybu týče, ne? Jednou akcí se tam přiblížit, druhou akcí položit granát a třetí akcí odejít, no tak... ...to je takový... Jako jo, tam by se dalo asi nějak kopat, že jo, to domin. By se dalo udělat jako nějakým způsobem, že jedna postava položí minu k jedné potvoře, druhá postava, když bude někde poblíž, tak kopne další potvoru na to místo, že jo, a udělá to pak bum bum. To jo. A ani to nemusí být v podstatě tak nějak blízko, pač oni bouchají taky, že jo, takže to může být takový řetězový výbuch, co se vzdálenosti týče. A šlo by na to hodit minu. Jako jde hodit minu, jako počkej, jako na tu potvoru? Jako jde, ale... Jo takhle, počkej. Jo, ty myslíš přímo hodit minu na tu potvoru a pak ji odkopnout. Okej. Okay. Ty krásu, to nevím. To nevím, jestli jsou jakoby... Jo, na tu díru hodit minu. Jo, ty bláho, tak to nevím. To jsem neskoušel. Uši. Bude s naším nováčkem. Glenem. To je taková hezká zelená dvojka. Stejně ani nepoužíváš. Jednou jsem použil. Není potřeba na téhle obtížnosti, si myslím. No. Ještě na těch vyšších obtížnostech asi tam se tyhle věci využijou. Zkusmo, ne? Myslím, že se to zrovna hodilo, to bylo to oživení, jsem to použil jako oživení hrdiny. Tady mám bednu. No tak to je krásný. Granát, přemýšlím o granátu, ale oni jsou sami granáti, že? Takže... Tam nejspíš pošleme Ušiho, ať je střelí. A nebo prvé to zkusíme tímhle, ať střelí a pak uvidíme, co se z toho stane. Nemá, aha, pistol nestačí, jde mi zase. Uvidíme. No jaký zbytek tam je ještě. Tenhle bouchne. Co je zač tenhle? Zálot. Granátník. Já potřebuji zabít tohohle šmejda. Jak to uděláme tady? Wilco. Oh, ještě s akcí navíc, úplně včas, výborně, moc děkuju.
To nebudem po 8 kol cooldown, ty vole. Zkusíme normálně. Uši jede, to je solo pro Ušiho, tohle. Ten skvěle, jestli to dostane, on taky ten debuff asi nedostane. Glenn to schytá. Oh, Glenn to přežil. To je krásný. Glenn, chceš to zkusit? Můžeš na ní použít tohle? Asi jo. Lepší, než si s ním babrat. Buví kolik kol. Tady ještě někdo musí být, protože mi to neukončilo. No. Kolo. Co kolo, ale že to tam napsalo, že bojiště je čistý. Jo, tamhle jsou. O, do prčic. Už je pokrytej, to je špatný. ...49% šance. Tohle kdybych já tak viděl, jestli tady bude větší ta šance, nebo ne. Je to možný. Je větší. To je krásný. Co mi se defend? Jo, jo, to ne, já jsem nechtěl zabít, já jsem ho chtěl jenom zbavit Overwatche. Teď otázka, ale co... Co dál? Protože ho nezabijeme. Ani kritickým zásahem. Kritickým zásahem bychom ho zabili na ne, ani na dvakrát, ani na dva výstřely. No, možná... Ne, ani to. OK. Tak to pokryjeme Overwatchem. Oh, tady je špatný Overwatch. S tím, že... Prostě hold. Budeme doufat, že to přeruší. Toto přerušilo, ale tohle už ne. Damn, they got me. Ah, je. Šáku, zachráníš ho? 57% šance. Ještě je ta... okej, to není vůbec hezký tohle. Ten, když se bude chtít hnout, tak nejenom, že po něm vystřelí, ale ještě tenhle ho majzne. Já se potřebuji zbavit tohle. Už jim nejspíš. Pak tenhle musí zabít tohle a pak... Kurně, jak to uděláme? 50... 57 je nic moc. Můžeme to zvednout, ale to mi se bude dvě akce. Takže to budeme muset dát. Bude 87%. A budeme muset doufat, že to přeruší. Nebo to vo... A nic, tak budeme doufat, že se to podaří. Kritický zásah. Výborně, ale Overwatch ne... ale už jí získal akci navíc, to je výborný. Hele, 57%, nemáš pistolí větší šanci? ...47, tak prej ne. Ultimátní, dvě akce. To je 8 kol cooldown, to je strašně dost a jsme v první části mapy, ale tady bude něco horšího určitě, to si nechám na potom, když tak. Navíc tohle mi zvedlo šanci, že se vůbec trefím, tam je 57% šance, že se trefím v základu, to je 50-50.
čtvrtý skill? No jasně, ale furt... To je, já to chápu. Já jsem potřeboval ale zvednout tu šanci na zásah. O to by jde. 57 je málo. Takže budu, že udělám skill, že mi to zvedne akci, tak to je skvělý, jako, ale mám furt sníženou akci na šanci na zásah, že jo. Já můžu dát, teď už to ani dát nemůžu, protože máme poslední akci, takže rovnou vystřelíme a uvidíme. OK, tak nic no. Fuck me. No ty musíš vystřelit do něj, tím přijdeš v akci, protože tě zasáhne tenhle. Pak do něj musíš vystřelit znova, ale aby ti to odhodilo z toho dosahu. Takže to jsou dvě akce a za jednu akci se musíš schovat sem možná. OK, interrupted, zabít. Ty a on ho ani nezabije, protože je taky. Aha, oni to mají všichni. Jo, dobrý, OK. Tak se možná vyhýluj za 200 páďo. Že když půjde, tak to schytá. To je blbý. Když zabijeme, tak eliminujeme jednoho, jenže přiběhne druhý, ten udělá to samý. Ten... OK, když se ho musíme oživit, takže co se dá dělat. Mrtvé, dole je tak jako tak, takže co? Až takhle, to jsem nečekal. Okay. Dobrý, to začíná být docela blbý. Protože uši se sniperkou má 25%. A s tímhle ale nezabije. Musí být kritický zásah, což je 15% šance. OK, to zabilo proč? 57% šance a potřebu zabít. Hej, mu se resetoval ten skill. OK. Kdo je další? Oh, fuj. Kdo je další, co, kdo? Kde? Ježiš, oni mají nějakou královnu ještě. Plus 70 defense. Prčic. Sorry, už ji použil jsem tě jako návnadu. Už jsi říkal, who's next? Je takhle. Okay. Reloading. Ty nemáš bullseye. Yeah. Nepotřebuješ bullseye, ale ani. Oh, jo. On nemůže vlastně se vyhýlovat už. Tak to uděláme aspoň takhle. Výborně. Pojď mi vzít tohle. A ty pojď sem. Počkej, to bylo o dva. O dvě úrovně, to může přeskočit dolů o dvě, okej. Okay. Ale nahoru jenom o jednu úroveň.
Ta-ta. Jeden, dva, tři, samo čtyři. Proč mě to furt hrází na tuhle stranu? Oh, wow, wow, wow! Snipři. Jesus. About damn time. On it. To je sniper, ona mě uvidí, co? Jak tady seš? No, dost by se mohl na uši pohnout, aby na něj viděl, no. Jako je nemilé. Tak by mohl být už schovaný. Blbý, že já nemám granáty, no. Jako uši má granát, ale... granáta musí jít blíž. Což není pro snipera úplně ideální, ne? Ach jo... Tak si zkusíme trošku zastřílet, uvidíme. Tak jsme viděli. Dobrá, a uši... Hele, to už vidí na tohle, to je sniper? Hammerbuster. Tady je kde jsou snipři? Tady je Hammerbuster, tady je sniper, ne? Ne, taky. Kam šli ty snipři? Wow. Okay. Pojď mi vzít uši tohle. A byli tam? No jasně, že tam byli. A ještě jednu akci navíc. Disciple, disciple, ticker. Oh. Wow, výborně. Akorát se neschovám. Může být blbý. Tamhle je sniper. Ne? Tamhle je sniper. To je disciple, ale toto je někde schovaný tady sniper. Uši. Já se s tebou potřebuji přesunout do krytu, víš, takže musíme udělat takhle. Tak. Se ukazuje jenom půlku zdraví. A to musí být kritický zásah, ok. Výborně, což ti resetovalo všechny akce. Tak.
Všechny je donutíme si kleknout před mocným ušákem. Má cenu štvát tohodle šmejda. Tam někde ten sniper. Ten se může nějak prokličkovat někudy. Víš co, uděláme to takhle, tady bys schovaný z boku aspoň. A tady namíříš tu Overwatch akci. Ten ticker by k tobě neměl stihnout dojít. A tohle bys měl trošku podsuchat, pak můžeš zmasokrovat motorovkou. Nebo můžeš čistě jenom dorazit. Tady máme normálního, dobrá, tak. Tady je sniper. Už si by mohl dorazit tohodle šmejda. Jsi podrazil. Oh my god. Nazar Demone, vítej. A já většinou nechci střílet jako hele, tady ten sniper teda, takže... A to bude blbá šance. A 64. A krásný, dobrý. Ten že sniper na nás teďka nemůže a ten šmejt... Možná mohlo stačit, no uvidíme. Tak a už by se mohl přesunout, že? Pač ty snipři by se měli taky šoupat občas s nima, aby nebyli furt na jedné pozici. Takže já bych se s tebou stáhl uši takhle a přebil ti. Jako na tu úplně nejvyšší obtížnost tam musíte znát všechny ty schopnosti, všechny ty bonusy, který dává každá z těch zbrojí, zbraní, modifikátorů a tyhle ty nesmysly. Každou tu ptákovinku, kterou vám to přidává, vylepšuje a tak dále. Si pamatovat prostě, abyste co nej ideálně využili prostě ten svůj tým. Krásný. A ještě jedna akce navíc. Jo, aby člověk jako věděl, s čím vším může vlastně jako počítat. To je další sniper drone. Si nemůžeš představit na to nejtěžší. Snad ani pořádně nejde udělat mapu na poprvé, protože jim můžeš dát jen se znalostí mapy, odkud video a tak dále. No. Za předpokladu, že to není random, že jo, ty útoky třeba. To, kde se nepřítel spawnuje a tak dále. A to je přesně ten typ hry, kterou prostě opakuješ, že jo. A nevím, to mě úplně nebaví. Je, Acer. Ticker. Ale dobrý, nestihl to. Ty vogo, Acer minul. Teda Acer, už je minul. Můžem ti něco dát? Ty jak máš ten reset těch cooldownů, tak už máš zase resetovaný tohle. Tak to dáme no. Dobrá. Tady je ten kant, ne, zde je Zea Lot, okej. Okay. Aha.
Reloading. Tam si nevšiml. Uši, pomož mi, prosím, zachraň mě. Jasně, jdu na to. Neboj se, Acer. A to vlastně není Acer, to je Glenn. Jo, já se nemůžu přiblížit moc blízko, okej. What? Uši tohle má za tři akce? Uši, jako střílet umíš, ale pomalej si ty vole jak šnek. Ach jo. To je... Kurně, já se s tebou nikam nedostanu, ale... Může jít do... No, tady jsou dveře taky. Pojď sem. Přeběž si. OK. A Acer půjde sem. Nasadí tady Overwatch. To je Acer, Glenn. Já mu říkám Acer, ale to Glenn. A bude doufat, že ho nezabije přes to okno. Nezabije, okej. Okay. Dobré. Na 7 se zdraví, no. Tady ho neobejdeme. Mhm, okej. Sniper on standby. Acknowledge. Teď to už bylo lepší. Keep it up! Sem a přebít. Jak jde podél tý zdi? Šel jak. Pomalu. Tohle potřebuji, aby se hnul na nějakou lepší pozici. Třeba takovouhle pozici, 10%, to není dobrá pozice. Tohle bude lepší pozice, co? 84%. 13. A nezrušilo mu to? Yikes. Zvládne to Glenn? To zvládne. No. Výborně. To je vše? Aha, můžeme to plít, okej. Okay. 13 jsme měli hodněkrát? No. Dneska ne. Dneska 7, 8, 13, ne? Nebo co tam bylo ještě? Šup, šup, onem. Ty vole, dneska, já nevím, co to stíháme. Nějak mi to trvá, hele. Dobrý, jdem dál, nějak mi to trvá. Musíme pohnout. Nechci to hrát do 10. Nebo, nedej bože, deal.